Musím vás zklamat, ale nejlepší způsob, jak investovat v 15 letech, není nakupování bitcoinu ani akcí. Neříkám vám, že je to zbytečné, ale těch pár drobáků, co většina má v 15 letech, se dá využít s mnohem větší návratností. Asi si většina pod pojmem investice představí něco, co koupíte a ono vám to zázračně vytváří další peníze, jelikož přesně takhle vám to spousta lidí na internetu cpe. Stejně tak návratností investice nemusí být vůbec finance, můžete si za peníze koupit nějaký kurz, přednášku nebo užitečnou lekci. Samozřejmě kurzem nemyslím průměrné pyramidové schéma, ale to je snad jasný. Pokud máte řádově málo peněz, tak nebuďte stejně hloupí, jako jsem býval já, a využijte ty peníze k něčemu jinému, než jen koupit bitcoinu a Polkadotu. Věřte mi, že mi to za ty 3 roky přineslo neuvěřitelnou návratnost asi 90%. Problém byl v tom, ale že při kapitálu 10 000 korun, který jsem do toho vložil, to je v uvozovkách pouze 9 000 korun. To znamená, že těch 10 000 jsem mohl použít na naučení se nějakého dobrého skillu, který mi mohl za ty 3 roky vydělat mnohem víc než jenom 9 000 a navíc bych mohl zúročit do budoucna. Když už poté budete vydělat více peněz a váš kapitál bude například 100 000 korun, tak pro získání těch 9 000 budete potřebovat návratnost 9%, což už je návratnost, která se za rok dá bez nějakých větších problémů docílit, pokud samozřejmě nepřijde nějaká krize nebo něco podobného. Další velmi dobrá věc, kterou jsem praktikoval i já už od svých 16 let a dost mi to doteď pomáhá, je učení se nových finančních návyků, které vám poté zůstanou do budoucna a asi se jich úplně tak nezbavím. První z nich a zároveň za mě nejdůležitější je správa osobních financí, jelikož pokud nevíte, odkud a kam vám peníze tečou, tak nemůžete využít adekvátní částku k dalšímu zhodnocení. A druhým z nich je drobné investování nebo spoření. Základem bylo se naučit každý měsíc se snažit odvést alespoň nějakou část peněz stranou. Nyní, když kombinuju tyto dva dobře vštípené návyky dohromady, tak dokážu i přes moje nízké příjmy odvádět do mého portfolia poměrně vysoké částky. Pokud to mám všechno jednou shrnout, tak jako první je třeba si zapamatovat, že bez vysokého kapitálu nemůžete z investování udělat slušný pasivní příjem, pasivní poměrně v uvozovkách, a o tom si řekneme někdy příště. Za druhé, radši investujte do vzdělávání než do finančních investic a za třetí se zaměřte na budování zdravých finančních návyků. Všechny tyhle věci jsem si tady nevycucal z prstů, jen předávám zkušenosti, které jsem za těch pár let získal. Tyto videa jsem se rozhodl natáčet, protože mě štve, že se většina lidí, co vzdělávají ohledně investování, snaží vyhnout stránce, kde vlastně vzít ty peníze na to investování. Takže jestli chcete podpořit mě jakožto chudého studenta začínajícího na YouTube, tak nezapomeňte dát odběr a like a vidíme se u dalšího videa.